Já Pisko 2002 a v dnešním díle budeme hledat nějakou vesnici. Asi tam budu dělat nějaký přestřih, protože by to bylo asi jinak hodně dlouhý. Takže tady vidíte můj skin, no to si ale nevšímejte. Nyní si zpátky pohled. Ty bystřejší si všimli, že už tady jsem si přemístil věci tamhle ze spoda. No. Jo, teď jsem si ještě vlastně dal schody tady na tu rychlejší cestu. No, zatím nám tam dobře poslouží česky. No a můžeme se asi rovnou vrhnout na to hledání. Takže já udělám první střih a až objevím něco zajímavého, tak vám to zase řeknu. Tak ahoj, jsem tu zas a tady mě vidíte u takového ohromného kaktusu bambusu, který jsem nevyrobil a tento tady opravdu takhle roste. No, to je jedna zajímavost a můžeme pokračovat dál. Tak čau. A tak se procházíme najednou, co to nevidím? Vesnice, konečně. A koukal jsem se, že už si trošku někdo rozestavil, no tak nedá se nic dělat, no. Budeme to muset nějak vzít jinudy. Bedrock. To musí být pěkně bohatý. Ten, co si to postavil? Co to tu má? Enchanting. Berem dom. Čorujem. Oh my god. Tady to je tolik, že se mi to ani nevejde do inventáře. Co tady necháme? Toto. Asi těch emeraldů taky nemusím nosit tolik. Toto. Čarodejnice, ty si nechám, ty se můžou hodit. Tohle tady nechám. Obsidian nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Další diamanty. Se nám hodí. No, tady jenom pečený maso. Nechcem. Jabka, hoděj. Co se nám ještě nemůže hodit? Nějaký papáníčko. Co má v této čestce? Tam nemůžeme, takže to rozkopeme nahoře. Nic. Další diamanty. Emeraldy, glowstone. Nějaký redstone lampy, dianářadí, no to se nám taky bude hodit. Sám, že se mám plný inventář. No, a můžeme jít dál. Jo, tady mám své staré věci. Sorry, kámo. Máš si dělat rest. Tam něco má. Ne, on to má taky pod deskou. Tady tu říct nemůžeme. Co má tady? Nic. To mě dá totálně nevím. Taky nemůžeme, tady nemůžeme, tak půjdeme zpátky, kousek. No, tak tady jste viděli jeden z trollingů. Kam tady, sakra, můžem? A ještě zkusíme se podívat do jeho, dáme toho baráku, tak co to má. Doufám, že to teda, sakra. Tak pojď, prosím, ty mi má desku. Sakra, on to má desku. Tak nevadí. Ak si to obejdu. Tady má taky ještě desku. Co za pokus to stojí? A taky tady má. To je škoda. No ale aspoň jsme si ho pěkně vytrolili. Sorry, jestli se na to koukáš. To se ti omlouvám, no ale život je život. Hodně něco vydržet musíš. No, můžeme jít dál. Tak čau. Ahoj.
pokračuju dál v našem hledání a co tu nenajdu? Domeček čarodejnice. Ale bohužel už tu někdo byl. Ten kotlík. Kotlík, no to ten bych si mohl vzít. Díky, ale já mám plný inventář. Fuj. Fuj. To si nevšimněte. No, právě. No, tak já pokračuju v našem hledání. Tak čau. Ahoj lidi, jsem tu zase já, no a už na to kašlu, došly mě enderperly, nějaký úlovek máme, no, tak asi se vrátíme do home. No, vy si rozzážeme ty věci, co jsme dostali, jo, tady mám nějaký to nářadíčko. Proškázím to bordel častý. Akorát bychom mohli zrovna vyzkoušet tenhle luk. To by mě docela zajímalo. Já nemám šípy? Jo, mám šíp. Super. Sejmu tě, čokle. Au! Co to má looting? Účinnost 5. To je zase nějakýho hackera. Ach jo, no ale využít se to dá. Tady si položíme ten enchanting. Tady to máme, super. Takže tohle si tady hodíme sem. Vzácnosti ty mám tady. Takže to si tady dáme pár těch. No, diamantů těch taky pár máme. A žádný extrém. Emeraldů těch taky máme pár jenom. Já už si mohl začít vyrábět bloky z toho. S tím jsem docela možná ušetřil, si myslím. Ještě dáme ty vzácnosti, jo, tady, tak tam ještě vidím nějaký tady těch 32 redstone lamp. Si ještě náhodou nějaký vyrábět a osvětlit. Tohle sem hodíme na 100%. Tohle sem hodíme, to dáme. Počkej, zbytečnosti, tak se dáme tohle. Jídlo. No to máme tady, tady hodíme tu mrkev, hop. A ahoj u dalšího videa.